V poslední době s Lišákem vůbec nejsme spolu, protože pořád pracuje a on mi vždycky slíbí, že si uděláme hezký večer a pak nakonec skončila se u práce, takže jediný způsob, jak ho donutit, aby se mnou trval celý den, je toto. Vlatko, dneska budeme celý den spolu. Co tady děláš, Jony? Dneska budeme trávit celý den spolu. Už se mi nemůžeš vykroutit. Dneska si dáme večeři. A můžeš mi říct ne. Na jak dlouho to je? Na celý den? Až do večera. Klíče má Katie, takže s tou se máme sejít večer. A do té doby musíme být připoutaný. Přísahám. To je super, ne? Vlatko, řekni, že máš radost. Mám radost. Co je? Jdem čůrat. Ne. Jdem čůrat. Ne. Jak ne? Ne. Jdem čůrat. To je nedomyšlený. Je čtvrtek. Já musím normálně jako dělat spoustu věcí. Co budeme pracovat spolu? Takže Štěpánka si pro mě připravila překvapení. Hádám, že budeme celý den dneska trávit spolu. Dík. Tak jdem dám snídaně. Já přijdu kafe. Tohle bude strašný den, těch kolem neuděl vajíc. Ne, já udělám kafe. Ne, já počuji kafe, baby. Kafe je hotový za 3 minuty. Vajíčka běží na hodinu. Musíme to vymyslet, abych já mohl udělat kafe a aby to si mohlo udělat vajíc. Počkej, dej mi jenom kafe. A teď jdeš tam. Tohle video může skončit dvěma způsoby. Rozchodem, anebo rozchodem. Proč tam lednička je? To je horší než byt. Strašný, tohle bude strašný. No, vidíme, co bude říkat za 3 hodiny. Mravec. Tady jeden. Nezabij. Jsme nezabili, oni museli jít do práce, Miško. Je čtvrtek. Podla křupe tady, já musím zavolat těm pronajímatelům. Ach jo, ty vole. Co říct, jak tě to napadlo? Že jsi na mě kašlal. Čo, vole, to vydáme, uvidíme, za týden budou chodit páry po Praze. Připoutaný. Já v každém videu buď dělám tortily nebo vajíčka, jo, to je pravda. Jinak bych chtěl říct, že Štěpánka ještě umí. Ty to je vtip, zlato, vaříš skvěle. Snídaní jsme zvládli relativně v pohodě. Nesmíš mi s tím cuknout. No tak to polož. Ty krávo, tak snídaní jsme zvládli relativně v pohodě. Nice. Jsi normální? Já mi z***la hlavu do stolu, ty vole. Snídaní jsme zvládli relativně v pohodě. Já se potřebuji osprchovat, jakož jsem tady furt v trenkách. A Štěpánka se chce namalovat. No, protože to musíme nějak sladit, já absolutně nevím jak. Tak pojď, vyndáme nádobí smyčky, jako vždycky. Či já tady chodím idiot. Ne, protože se tady točíme jak chamrdové. Tak si to podávajte. Big brain joint. Já jdu do sprchy. Já nevím, co ty budeš dělat mezi tím. Na tebe čekat? Jak se svlíknem. Den, počkej, já si... No musíš to do toho vlíct, do toho rukávu, že? Ne. Sr na to, to je moje oblíbený triko, ty vole. Ne, to se roztrhne. Roztrhne se to. No, neroztrhne, to nějak dáme. Už teď se to roztrhlo. A to je jediný způsob. Já nemůžu být v tomhle triku celý den, když to bude úplně... Zhubni nějak rychle. No. A přes prdel, jo, tady to je konec. A to je triko v píči, že jo? To je za dvojku triko z Under Armouru. Já si ho vyzkouším, jestli se povolilo. Ne, budeš si ho zkoušet. A jak se obleču tady? Prostě ne. To je f***. Můj jdem do sprchy, jo. Co, já si počkejte tady. Mohlo by se to oholit. Cože? Ty taky. Preston bully, slide with a body, man hold two from the woody. Ne, nemusíš. No ty začni. Já
musím namalovat. Ranní hygiena trvala jenom zhruba tak dvakrát, třikrát díl, ale bylo to poměrně náročný. Ještě náročnější bylo dostat se zpátky do tohohle toho oblečení. Já jsem chtěl dělat nějakou práci, ale říkám si, to bych se měl jako víc zajímat o tvoje koníčky, takže já ti pomůžu se malovat, co to na to. Ne, to je, chtěl ne, jako... ne, je to část půjde. Tebe, já bych se do toho ale chtěl jako víc, to víc dostat. Úplně v... Minimálně jako trošičku ti pomůžu určitě. Hm? Co můžu dělat? Můžeme to rozetřít, ale opak ne. Ne. Musíš to namáčet správným směrem. Ne. Takový vrázka, aby ta pleť šla pořád nahoru a nepadala potom kvůli gravitaci. Já reálně si myslím, že když si budeš tak namazat něco nahoru, tak ti to tak si to ser na to a prostě to dělej. Tak? Hm? Ty si ze mě děláš prdel, že jo? Můžeš přidat. Tady. Jo, tady, aha. Můžeš přidat, a já. Make-up. Nedal. To není poznat vůbec. Viděla jsem, to je hrozný. Johnny, vrať mi to zrcátko. Mně přijde, že to je dobrý. Na to, že to dělám poprvé, si myslím žádný fleky. Lehce nažloutlá. Zabiju. Hele, ale teoreticky, já bych odsud mohl hrát na PlayStation. Jo, no. Tak zapojíš to? Jo, jdeme na to. Takže mezi tím jsme s Johnem měli geniální nápad. Já ho párkrát natrhnu tady na Red Bull Ringu. To si píže někam. Nehejbej mi s tím, ale. Ale já se potřebuji namalovat. Promiň. Já jsem se venku. Já nevím, jak to uděláme. Čeká nás trénink. Máme úplně dodrbaný zápěstí, ale hlavně jako dobrý, to vem čert, ale mě by zajímalo za prvý, jak vlezeme do auta. Druhá věc je, jak budeme cvičit. Muset, já nevím, jak to, prostě to bude těžký freestyle. Jo, ha. Nevím. Ty lidi tady prostě minule losos jsme házeli do okna, teďka tady se děje tohle. Já to kradem to auto. Tohle někdo sleduje prostě. Ten mi za chvilku zavolají blázinec, ty vole, tady nalejzáme přes řidiče dva lidi dovnitř. Honzo, a to nebude nebezpečné, když budeš šoferovat s jednou rukou? Já nebudu šoferovat s jednou rukou, já budu šoferovat tromi rukou. Dobrý, takže sem bychom se dostali. Řízení by mělo být easy. To je úplně hrozný příklad. Jsme tady před Iron Basem. Myslím, že jsme to trošku posrali, protože Štěpánka si nemá převlečení na sobě. Takže však se mnou musí do dámské šatny. To prostě nejde, takže nevím, jak to řešíme, tenhle ten problém. A druhý problém je, že vůbec nevím, co budeme cvičit, jako co jsme schopni s tím letem odcvičit. A zatím to stojí úplně za hovno. Nervy už, ty vole. Lidi se podle mě myslí... Myslíte, že se nemůžu převlast. Ty lidi se podle mě myslí jako, že dvě věci, že jsme fakt jako nějak ujetý. Alebo hej. Alebo hej. Ale to nevadí. To nevadí, protože se jde už i trénink. Jdeme. A Štěpánka se probudila krize. Protože jsme rozumní, benevolentní lidé, tak já dneska ustoupím od svého tréninku, Štěpánka taky. Jak vždy vybere prostě jeden cvik, OK? Pír, já ustoupím to takhle sem. Budu běhat? A ty budeš běhat. Si myslím, že to bude skvělý. Chceš to názorně převíst? Jau. Já už se nikdy nemůžu přijít jako na... Je to na vod. Promiň. Protože reálně sem nikdy nemůžu přijít cvičit, už jsme tady tohle absolutní dno, co tady dneska předvádíme. Dobrý, jdeme takže, veslovat. Cože? Já se ještě chci zaveslovat lehce na začátek. Co děláš? Dobrý, warm-up bychom měli asi radši. První cvik, dáme bench, dáme warm-up styčí. Záměrně jsme to udělali tak, jakože pojedu cviky, co bych normálně jel. Vidíme, jak Štěpánka se s tím vypořádá. Patrně, pomalu snake si. Au! Uni! Jdeš taky? Jasně. Au, nikoli, nikoli! Křič. Pardon. Cvikem jsou schyby. A to jsou velké chyby. Ne, dáme si chin-upy. Dáme
začal napojit. Tak si skoč pro křídu a já se mi zatím rozehřeju. Když zadáš tuhle tu ruku za záda, tak já ti to vysadím, ty se to věsím za jedno a si tam dám druhou. Ne, prosím tě, já prostě normálně vyskočím, ale ty tam máš... No, tak jo, no, tak pojď. Ty tři, dva, jedna. Dobrý. A nesmíš se pustit? Dělej. No, tak řekej. Pojď, tři, dva, jedna. 2 hours later. Hop, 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 hop. Dobrý. Ty. Kokos. Ale dobrý. Dobrá práce. Máme tady další cvik. Přemístění ze země jednoručky nad hlavu. Kdo začne? Ty. OK. Ten cvik vypadá následovně. Je to na Štěpánce, tam vám ukážu, jak se to dělá. Tak to byl cvik číslo 3. Super, brál? Já už bych na to asi srala. Ty pomáháš mi. V rámci dobrých vztahů jsme se rozhodli, že z tréninku to stačilo. A půjdeme na jídlo. Tomy! Kdo se přezouvá, ty seš tam jak dirigent, ty vole. Máme po tréninku. Ježiš, já musím se tou tvojí stranou. Jeden z nejnáročnějších tréninků. Ne fyzicky, ale psychicky každopádně. Jdem se najíst někam. Nevíme kam ještě, jdem se najíst. Teď to pustíš a já to vyhrknu. Cože? Vyhrknu? Pust. Počkej. Opatrně. No. Ne. Myško, promiň. Počkej, teď jako vážně. Vážně. Teď, vážně. Honzi. Dobře, promiň. Já to vyleju. Honzi. Myško, tak si to tam nalej v klidu. A co tam děláš? Proč to tam nevyleješ? Protože se líbí, jak to video progresivně horší a horší nálada. Ta půsa z donucení. To zkusil, jo. Komáři, to je na p***, co to je. Co? Levou. Hulkama? Můžeš mi to ukázat? Tak dobře. Není problém. No, ty vole. Takže na vás zase budu čekat. Nemůžu. Háky, jsem úplně plnej. Počuješ to? Nechceš. Počkej, čo? A ty, co bylo na hovna, tak ty si je tady přichodnáš. Čilka, čo se děje? Jsem počul nějaký krík, alebo... Co? Jsem počul nějakou hádku. Hádku ne, jo. Kamo, sousedí, oni víš, nemají to dobrý teďka. A čo, ale... v pohodě všetko? No, jakoby, jak se to... To neměla u sebe celou dobu ty klíče, že ne, Joe? Čo ne, prosím, další.